Bitevní vrtulník Bell AH-1Z. Viper představuje nejnovější a technologicky nejvyspělejší podobu slavné rodiny bitevních vrtulníků Cobra, kterou vyvinula americká společnost Bell Helicopter, dnes Bell Textron. Projekt AH-1Z vznikl v rámci programu H-1 Upgrades americké námořní pěchoty, spuštěného v 90. letech 20. století s cílem udržet vysokou bojovou hodnotu bitevních a víceúčelových vrtulníků i ve 21. století. Zpočátku se počítalo především s modernizací stávajících strojů AH-1V, postupně se ale program rozšířil i na výrobu zcela nových draků. AH-1Z Viper má oproti starším verzím několik klíčových inovací. Nejvýraznější změnou je přechod na čtyřlistý kompozitní hlavní rotor, který nahrazuje původní dvoulistý systém, typický pro starší modely Cobra. Tento nový rotorový systém je bezložiskový, z odolných kompozitních materiálů a výrazně snižuje mechanickou složitost, vibrace i nároky na údržbu. Díky tomu je vrtulník stabilnější, obratnější a schopný dosahovat vyšších rychlostí, stejně jako lepší manévrovatelnosti v náročných podmínkách. Trup AH-1Z je optimalizován pro lepší aerodynamické vlastnosti a ochranu posádky. Vrtulník má tandemové uspořádání sedadel. Pilot sedí vzadu a operátor zbraní vpředu, přičemž oba mají vynikající výhled. Posádka disponuje moderní kabinou s Glass Cockpit technologií, širokouhlými multifunkčními displeji a plně digitalizovanými řídicími a navigačními systémy. Velkou předností AH-1Z je jeho schopnost síťového propojení na bojišti. Systém Link 16 umožňuje vrtulníku sdílet v reálném čase cenné informace s dalšími vzdušnými i pozemními jednotkami, čímž se výrazně zlepšuje situační povědomí a koordinace útoků. AH-1Z byl navržen jako bitevní vrtulník schopný ničit širokou škálu cílů, od pěchoty a obrněných vozidel až po nízkoletící vzdušné cíle, bezpilotní prostředky či rychle manévrující plavidla. Základem jeho výzbroje je tříhlavňový kanón ráže 20 mm, který má kadenci až 1500 ran za minutu a dostatečný ničivý účinek nejen proti lehce obrněným cílům. Na křídelních závěsnících může Viper nést pestrou paletu řízených i neřízených střel. Patří sem především osvědčená protitanková řízená střela AGM-114 Hellfire. Rakety Hellfire mají maximální dostřel přibližně 8 až 11 km v závislosti na konkrétní verzi a podmínkách mise. Tento dosah umožňuje vrtulníku efektivně zasahovat nepřátelské cíle z bezpečné vzdálenosti, což minimalizuje riziko pro posádku. Kromě nich mají vrtulníky integrovanou i novou generaci protitankových řízených střel AGM-179J AGM. Tato střela je ale víceúčelová, protože kombinuje schopnost ničit obrněné cíle, budovy a další pozemní i námořní cíle. Základní verze má dostřel kolem 8 km, nejnovější varianta označená JAGM-R disponuje maximálním dostřelem až 16 km a ve vývoji je i střela s dosahem přes 20 km, čímž konstruktéři reagují na hrozbu použití přenosných protiletadlových kompletů Manpads na frontové linii. Snahou je držet bitevní vrtulníky co nejdál od linie dotyku, aby se minimalizovalo riziko jejich sestřelení. Kromě toho je AH-1Z vyzbrojen také neřízenými raketami Hydra 70 ráže 70 mm. Ty představují účinný prostředek k ničení nepřátelské pěchoty a lehkých vozidel. Moderní naváděcí kit APKVS dokáže proměnit neřízenou střelu Hydra v laserem naváděnou přesnou zbraň s dostřelem až 7 km, čímž se zvyšuje efektivita, minimalizují kolaterální škody a snižuje se nebezpečí sestřelení. Z APKVS se v posledních letech stal jeden z hlavních nástrojů boje proti dronům. Cena jedné rakety, včetně naváděcího modulu, je při jejich ničení nákladově efektivní. Protože náklady na jednu raketu jsou řádově levnější než klasické protiletadlové střely typu Sidewinder či AMRAAM a je stejně účinná. Výjimečnost AH-1Z spočívá i ve schopnosti nést protiletadlové řízené střely krátkého dosahu AIM-9X Sidewinder Block 2 s dostřelem kolem 35 km, přičemž ve vývoji je již i Block 3 s doletem okolo 50 km.
Tyto infračerveně naváděné střely vzduch-vzduch poskytují vrtulníku nejen schopnost sebeobrany, ale i možnost ničit nepřátelské vrtulníky, velké drony či nízkoletící letouny. Viper má v kategorii bitevních vrtulníků unikátní schopnost integrovat i střely AIM-120 AMRAAM, které se běžně používají na stíhacích letounech k ničení vzdušných cílů na střední a větší vzdálenosti. Nejnovější verze rakety AIM-120D má maximální dosah kolem 180 km, což výrazně rozšiřuje schopnosti AH-1Z zasahovat vzdušné cíle na velkou vzdálenost. Testy prototypů probíhaly od roku 2000, přičemž do operační služby v rámci americké námořní pěchoty byl stroj zařazen v roce 2010. Viper byl navržen tak, aby poskytoval spolehlivou palebnou podporu a vysokou manévrovatelnost v různých podmínkách, včetně náročného horského terénu a extrémních klimatických situací. Ačkoliv přesné údaje o jeho prvním bojovém nasazení nejsou jednoznačně zdokumentovány, Viper prokázal svou univerzálnost v širokém spektru úkolů. Je schopen operovat z pozemních základen i z palub výsadkových a letadlových lodí, což je klíčová výhoda při provádění rychlých výsadkových operací a při budování expedičních bojových skupin. Jeho vysoká odolnost vůči nepříznivým podmínkám a jednoduchost údržby jsou zásadním přínosem pro logistiku v předních liniích. Výrobce deklaruje vysokou míru provozuschopnosti, což zajišťuje, že vrtulník může být v případě potřeby rychle připraven na další misi. Může působit jak v arktickém, tak i v tropickém prostředí. Cena jednoho AH-1Z se pohybuje v rozmezí 35 až 50 milionů dolarů podle konfigurace, výzbroje a specifických požadavků zákazníka. Kromě americké námořní pěchoty se AH-1Z stal předmětem zájmu několika zahraničních zákazníků. Bahrajn se stal prvním zahraničním odběratelem, který objednal 12 kusů. Česká republika si objednala 4 vrtulníky AH-1Z společně s UH-1Y Venom jako náhradu za své zastaralé Mi-35. Dalších 6 získala od Spojených států darem díky aktivnímu postoji při podpoře bránící se Ukrajiny. Nigérie se rozhodla pro nákup 12 kusů. Slovensko dostalo nabídku na 12 kusů AH-1Z v rámci amerického kompenzačního programu poté, co poskytlo své stíhačky MiG-29 Ukrajině za zvýhodněnou cenu zhruba 300 milionů dolarů. Po změně vlády se sleva snížila a vrtulníky byly nabídnuty za 500 milionů, což ale vláda Roberta Fica v prosinci 2024 odmítla a rozhodla se koupit starší olétané UH-60 verze L pro podporu pěchoty. O Viper projevili zájem také další státy – Maroko, Rumunsko a Filipíny. Některé exportní kontrakty však narážejí na politická omezení, jako v případě Pákistánu, který si objednal 12 kusů, ale kvůli zbližování s Čínou Donald Trump jejich prodej zastavil, a to i přesto, že stroje už byly vyrobené. Samotné Spojené státy provozují téměř 190 kusů. AH-1Z Viper je klíčovým prvkem Aviation Combat Element americké námořní pěchoty. Jeho vysoký stupeň digitální integrace, možnost nést pokročilé zbraně vzduch-vzduch, flexibilní škála protitankové a protizemní výzbroje a vynikající letové vlastnosti z něj dělají jeden z nejlepších bitevních vrtulníků na světě. Do budoucna se očekává další technologický pokrok. Integrace nových zbraňových systémů, senzorů, elektronických protiopatření a také integrace radaru Longbow. AH-1Z Viper tak bude i nadále patřit mezi pilířové platformy moderní letecké a námořní síly Spojených států a jejich spojenců, připravený reagovat na neustále se měnící bezpečnostní výzvy. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr a klidně ho pošlete dál. Velké díky všem členům a podporovatelům na Hero Hero. Díky vám můžu dělat hlubší rešerše, lepší grafiku, testovat nové formáty a vydávat pravidelně. Pokud chcete kanál posunout ještě dál, přidejte se na Hero Hero nebo zvažte členství na YouTube. Odkazy najdete v popisku. Díky, že v tom jedete se mnou.